wystawię The Last Missing Piece umielca Maxima Havlíčka w galerii UFO w Trutnově. Maxim Havlíček je umělec, který studoval v Praze a ve 24 letech šel do Ameriky, kde se ponořil do malby. Ta výstava se jmenuje The Last Missing Piece a je to moje poslední série obrazů, kterou jsem začal dělat asi před rokem a půl. Ta série vlastně není ještě dokončená, to je první část toho, takže to budou jakoby kapitoly. Ono to vypadá jako listy z knížky, jelikož hlavním motivem celé této série je kaligrafie. Vlastně na té kaligrafii já stavím ten základní kámen té celé série. Samotná kaligrafie byla vysoké umění, hlavně v Číně a v Japonsku. A Maxim ji experimentoval vlastně svým způsobem a použil ji jako vizuální jazyk, aby vyjádřit energii a přítomnost v tom momentu a vytváří flow. Takže každý obraz je záznam jednoho momentu. Kaligrafie byla vlastně můj nejoblíbenější předmět na grafické škole, kterou jsem vystudoval v Praze v Helichovce, a to mi zůstalo do dneška. S Honzou Kuncem tady dneska uvádíme tuto výstavu vlastně poprvé, co se týče The Last Missing Piece, a ono celkově zatím v té první kapitole nějakých 34 obrazů. Bohužel všechny se nám tady nevyšly, tak jsme to museli nějakým způsobem vybrat hezky tematicky. Máme jich tady tak nějak kolem 25, bych řekl, já jsem to sám ani nepočítal. Nicméně rád bych vás pozval na tu výstavu, bude tady až do 20. ledna 2025.